Kde jsou? Vlevo vzadu. Necelé 2 míle, kapitáne. Je tam jen jeden člun. Spustíte alarm. Zavolejte mi námořní tísňovou službu. Na svá místa, to není cvičení. Všichni na svá místa. Nejde o cvičení. Rychle! Dělejte! Kapitáne? Vracejí se. Maximální otáčky. Zrušte omezení. Rozumím. Ruším omezení. 5 stupňů vpravo. 5 stupňů vpravo. Americká námořní tísňová linka. Tady Myers, Alabama. Ohlašují další útok pirátů na naši loď. Co se děje? Jene, nezdržuj. Jsou asi tak necelou. Potřebuju hlídku na můstku, blíží se k nám člun. Jdu na to. Kurs je 166. Americká námořní tísňová linka Norfolk, Spojené království. Rozumím, Alabamo, přepínám vás na vojenské kanály. Rozumím. Blíží se rychle, kapitáne. Alabamo! Lodi Alabamo! Komanská pobřežní hlídka jde o běžnou kontrolu. Okamžitě zastavte! Jdeme na palubu, chceme vám pomoct! Jsou kousek za námi! Pane bože. Kapitáne? Budeme potřebovat hadice. Pumpy fungujou. Hlaste vzdálenost, Shane. Jistě. 800 jardů. Budeme kričkovat. Zastavit se! Kričkávám. Alabamo, tohle je poslední varování! Zastavte! Bojeme se! Musíme dát na to, že bojeme se! Kapitáne!